Hlava, hlavy, hla, va, hla, vy. Temeno, temena, te, me, no, te, me, na. Týl, týly, týl, tý, li. Čelo, čela, čelo, čela. Oko, oči, o, ko, o, či. Nos, nosy, nos, nosy. Pusa, pusy, pusa, pusy. Zub, zuby, zub, zuby. Jazyk, jazyky, jazyk, jazyky. Tvář, tváře, tvář, tváře. Líčko, líčka, líčko, líčka. Brada, brady, brada, brady. Ucho, uši, ucho, uši. Krk, krky, krk, krky. Rameno, ramena, rameno, ramena. Paže, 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 paže. Ruka, ruce, ruka, ruce. Hruď, hrudi, hruď, hrudi. Prso, prsa, prso, prsa. Břicho, břicha, břicho, břicha. Podbřišek, podbřišky, podbřišek, podbřišky. Zadek, zadky, zadek, zadky. Klín, klíny, klín, klíny. Rozkrok, rozkroky, rozkrok, rozkroky. Penis, penisy, penis, penisy. Vagína, vagíny, vagína, vagíny. Noha, nohy, noha, nohy. Stehno, stehna, stehno, stehna. Lítko, lítka, lít. Ko, lítka. Noha, nohy, noha, nohy. Kotník, kotníky, kotník, kotníky. Nárt, nárty, nárt, nárty. Chodidlo, chodidla, chodidlo, chodidla. Prst, prsty, prst, prst,